Dobrý den, vítám vás u přiznaného losování o dárkový poukaz. V tomto měsíci nám zákazníci poslali své recenze a my z nich dneska vylosujeme výherce. Pro české zákazníky máme poukaz v hodnotě 3000 Kč a pro naše slovenské zákazníky máme poukaz v hodnotě 115 euro. Se koukneme, kdo to tentokrát vyhraje. Pak to bude. Tak, a já můžu pogratulovat panu Danielu Trombíkovi. Poukázku posíláme a přejeme krásné Velikonoce všem našim zákazníkům a přijme prožití krásných snočních.